50. výročí založení města, 40. narozeniny zakladatele velkopavlovické mládežnické dechovky Zbyňka Bílka a v pořadí již 10. ročník festivalu dechovek Mirka Pláteníka. Tolik důvodů k oslavám měli 1. červnovou neděli velkopavlovičtí. 50. výročí založení města, nebo respektive, že bylo Velké Pavlovice, byly jmenovány městem, a 10. ročník tady tohoto festivalu mladých dechových hudeb. Ale to není ojedinělá akce k tomuto výročí, že? Ne, my jsme se rozhodli na konci minulého roku, že nebudeme dělat žádnou velkou akci a uděláme více menší, budeme to směřovat na celý rok, aby jsme to rozprostřili po celém roku. A co teda už máte za sebou a co vás ještě čeká? Pokud to vezmu tady té kulturní stránky a hudební, dá se říct, tak my jsme měli na novoroční koncert, teďko máme festival dechovek, potom bude standardně budou Hody bývají a Velkopavlovické vinobraní a měli bychom tady tento rok zakončit koncertem Javory s Ulrichovými. A to bude kdy? Pokud se nemýlím, 20. prosince. Letošní jubilejní ročník festivalu načala právě mládežnická dechovka se zpěvačkami Eliškou Vomáčkovou a Lidií Procingerovou pod vedením učitele základní umělecké školy ve Velkých Pavlovicích Zbyňka Bílka. Ten prokázal, že je nejen nadaným kapelníkem a muzikantem, ale také velice šikovným moderátorem. Celým hudebním odpolednem totiž provázel. Za hanbit se ale nenechal ani Bílek junior Martin. Ten diváky doslova rozpumpoval svým sólem ve skladbě Fascinující bicí a zasloužil si tak ohromné ovace. Je dostatek tady těch juniorských kapel? Je opravdu, je tady, dá se říct, v každé hudební škole, co třeba na okrese Břeclav, opravdu existuje juniorská, mládežnická, dětská dechová hudba, takže si myslím, že zázemí je velice dobré. Vy sám teď se těmto dětem věnujete, jaké to je, poslouchají, jsou dobrými muzikanty? Musím říct, že tady ve Velkých Pavlovicích je velký zájem. Tady děti rostou již od školky, umělecký, folklorně založení a je to s nimi někdy práce, ale výsledek vždycky stojí za to. Které nástroje jsou u vás nejoblíbenější? U nás hlavně je to žestová sekce, trubky, bastřidlovky, potom hlavně zobcové flétny, což je moderní trend dnešní doby, ale také klávesové nástroje, klavír a elektrické varhany. Festival mládežnických dechovek má ve Velkých Pavlovicích své místo již 10 let. Během všech ročníků zde účinkovalo mnoho dechových hudeb ze základních uměleckých škol, jakoby juniorských, mládežnických, ale vzhledem k tomu, že dneska byl 10. jubilejní ročník, tak jsme si pozvali vlastně nejslavnější dechovku Moravanku. Do té Zbyněk Bílek neodmyslitelně patří, protože před lety studoval u samotného kapelníka Moravanky Jana Slabáka. Jak dlouho vy už hrajete s Moravankou? Já jsem do Moravanky nastoupil před 7 lety. A pořád spokojený, neměnil byste? Neměnil, opravdu ne. A jak se hrálo dětem s Moravankou? Hráli poprvé? Ano, opravdu to. Tady žádný nikdy koncert hromadný nebyl. My jsme hráli vždycky jenom sami, takže pro ně to byla taky premiéra, jo? Tak jsme trénovali, doufáme, že to bylo hezký. Já jsem byl teda spokojený i z pódia, doufám, že i publikum z dola. O druhou část programu se postarala právě zmiňovaná Moravanka Jana Slabáka. Ta vystřihla některé ze svých nejznámějších kusů. Kromě zpěváků Daniely Magálové, Břeti Osičky a Ivany Slabákové si některé písničky rád zaspíval i samotný kapelník Jan Slabák. Obrovský úspěch sklidil také trumpetista Zbyněk Bílek se sólem z filmu Tenkrát na západě. Thank you.
Jak často Moravanka hraje? Jak často? No to je těžká otázka, víte? Já je tak často, že to, co uděláme za rok, tak jsme dělávali za měsíc. A co chystáte nového pro posluchače a diváky? No tak my máme nějakých těch 600 skladeb a ty neustále mícháme jako ze zadu do předu, víte, a ze předu do zadu, pak uprostřed a tak. A jaké je dnes obsazení Moravanky? Pořád stejný, jo. Pořád stejné už kolik let? Už několik let. No tak ne, několik, to už jsou třetí generace je to a ta třetí, ta je pořád stejná. A jací jsou muzikanti? Jsou lepší, než bývávali, nebo stejní, nebo horší? Jsou mladší, hezčí a mladší a hrají hezky. Jo. Chystáte i nějaké třeba zahraniční turné? No turné ne, jde pak turné, ale zájezdy jo, jako jednotlivý koncerty, ano. A kam? Holandsko, Německo, ještě Německo. A tady v Pavlovicích už jste někdy hráli? Ježišmarja, na Vánoce zrovna jsme tady byli. Třešničkou na dortu pak bylo společné vystoupení obou dechovek. Za ně je diváci odměnili potleskem, který si bez pochyby zasloužili.